Tatínka, aby jsme zapotili. Tatínka, to je důležité. No tatínek je důležitá. To je pravda, maminko, paní učitelko. Jak už říkáte dětem na škole, hluby nic neumějí, jak to vypadá. Tak je dobrý znát hluby, že jo? Která je jedna, která je jedna. No, ale když tady přijdou, se oni nedokážou nic říct, tak jak učíte ve škole. No, učíme tak, jak učíme. No. Dnešní doba. Moderní doba. No. Tady, maminko, tady jsou, co mám, něco zaspíváme. Tady je hůl. Ty prý občas taky zlubíš, je to pravda? To jsou pomluvy, jak to bylo. To jsou ty pomluvy. Každý den Pán mi sílu dává, písní mou je můj Pán. On se stal mým spasením, když kráčím s ním, nemusím se bát. Když kráčím s ním, nemusím se bát. No, krásně. Máme tu ještě jednu, která chodí na náboženství s tou Irenkou, taky paní učitelku. Ta nám taky občas upeče. Já taky. Tak paní si to zkuste. Tak těžko, no tak 15 plus 5. Bokno. 21. Špatně. 15 plus 5 není 21. 20. Správně.
Dneska jeden štědrosti, tak všechno je víc než normálně. Já nemůžu, já jsem za neprázdný. A tatínka nemáme? Tatínek už utek. A to jsou kamarádky, s maminkou Marcelou. Aha. Tak pojďte. A ještě jednu maminku. Tam máme maminku, paní doktorku, která pomáhá lidem. No, taky. Ale uměj, oni něco vy to. Vždyť jsou to učitelé. Tak nic. Okno. Ale ne, něco dají dohromady. Vy jste paní doktorka. Co jste dneska léčila? Mrtvice. Koledu, zaspívejte koledu. Otče říká, že to jsou učitelky, no, a vidíš, jak to vypadá. Tak mi nastalo do betlanu. Černé, prohlášíte si. Tady, pojďte tři, dva, jedna. Tady není, tak to nemůže si takhle brát, to bude další. To musí tady být. Mám musí převlíknout, nebo ještě u sebe nějaká společná fotka dělat, nebo... Jo, ještě uděláme určitě, jo. Hele, ještě to vydrž, nepospícháte rovnou, ne? Ne, tak vydrž. A ještě tam je nějaká... A tady máme taky dědečka ještě. Dědečka. No dědeček se bojí, že jo? No jo, dědečku, pojď taky. Tak, babičky, zkuste. Musí vydržet, že už to bude končit, jo? Bůh miloval, aby nás Pán Bůh miloval. No krásný. To byla operní árie. Taky babička. Děcka, vydržte ještě chvíli.
klienti v neděli, protože ty občas řešíš, dobíš taky. Tak tady mu prosím, že 10 rán na zadek, on taky občas dobí. Chudák. Vydržte ještě chvilinku, pomodlíme se na konci. Výborně. A ještě tu máme jednoho pána, který umí předpovídat počasí. No, tak. Někdy taky hodí děti na náboženství, taky je prosím možné. Vás, tak nám řekněte, jestli bude padat sníh. Čerte, nevyrušuj. Bude padat sníh, nebo nebude padat sníh? Bude. Okay. Bude. A jak bude zítra? Zítra bude. Místo to jasno, místo zataženo místo oblačnosti, na si asi tak 1 stupeň a předzen asi tak 8. Vy jste na tom Počkově nahoře, že jo? Ano. Vy každý ráno povídáte do rádia Severa. Každý ráno, ne, jenom si tam si no, a mluví s váma Míra Karkárek, že jo? Taky, no. No. Tak to máte jedničku. A co ty nám povíš, Maruško, ty jsi taková duše hodná, duše čistou máš, na hoře to máš dobrý, děti připravuješ prvním přijímání. Mikuláši a Maruška má svátek hnedka po tobě 2 dny. Aha. No. Tak děti, maminky, babičky, budeme se modlit Otče náš. Tak pěkně se postavíme. Položte si balíčky, nikdo vám je nebere. Otče náš, jen si na nebesí, posvěcené tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vzdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a nevěd nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Tak a na přímluvu svatého Mikuláše, ať nám žehná, ochraňuje, provází všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak dětská, na Vánoce potom, no vy to víte všichni, že jo, přijdete. Ono na půlnoční asi nepřijdete, že jo, s dětma, to ne. Na tu dětskou. Kdy je ta dětská? Ta je... Libouchci. Ve městě, ve 4? Ve 4. Jo, ve 4 hodiny je na štědrý den ve městě. To je pro rodiny s dětma. Jo. Jo, jasně. Já jsem to chtěl říct, jako to by jdete, že jo, ale pro ty... No jo, to je na střechu. Když já nemůžu, já mám taky, ale já mám až v noci, víš, já tady mám v půlnoci.